jako debil. Na prdele!
Tak. Takže připravit, pozor, teď! Držím 2. Připravit, pozor, teď! Sluj, vyřáď a vsypni to. Tak co? Tu skáče jako debil. Ještě, že tam je ten šusplech, já nevím, jestli se něco neurvala. Tak, připravená?
Co jsi tam dělala? Ta letěla strašně. Já jsem udělala kolečko. Strašně letěla. Terko, ale už máš vedám na startu. To je šikana! To zvládneš, Pipi.
všichni v pohodě? Jo. Jo. Není znovu takový V pohodě, omlouvám se. Nestalo se nikomu. Nevidím tady nikoho. Tady vidím. To zkusíme strčit. A když do toho zkusíme strčit. To byla ta tvoje dvojka, skurva. No ty vole, já jsem nic neviděla, teď tu trasu neznám, já to jdu poprvé, no tak to je katastrofa, že jo, já nevím kam mám je. Otrávíte se ty vole, já vám nechci říkat, ale... Hlavně prosím opatrně, fakt opatrně. Kubo, mají domluvený 2 kola. 2 kola, jo? Domluvený 2 kola. Hlavně prosím opatrně. A opatrně. To by asi říkat nemusím, ale opatrně. Trénink.